Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Detektivní příběh, ve kterém podezřelí mají neprůstřelné alibi. Válečné drama z doby slovenského národního povstání. Nebo komedii o zodpovědné a uvědomělé středoškolské mládeži. 105% alibi, pěseň o sivom holubovi a neobyčejná třída. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.